And that's why night after night I'll be fucking you right. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, 7 days a week. 5:06, závod započal. Před chvilkou jsme vyšli, v aplikaci se nám objevila souřadnice, kam máme jít. Tady je mapa a někam jdeme. To asi jo, no, to by bylo fajn. Zastášil kopce. Už se blížíme k prvnímu stanovišti tady. Dobrý. To jsou první stanoviště, u kterého tam byla matika. A jdem dál. Ještě natočím, jak to je hezký. Prostě je nějaký divný. Nefunguje, no. Sever si ti vůbec netočí. A jdem dobře. Jako vždycky. Tamhle to, tady jsme vyšlapali až nahoru. A tamhle to, když půjdeme fot rovně, tak tam dojdem. My jsme to takhle celý obešli, takhle a teď jdem zase zpátky. Je 8 hodin právě a my ještě nejsme ani ve druhém stanovišti. Konečně jsme došli do druhého bodu po 3 hodinách nebo kolikati. Rozhodli jsme se doběhnout čas. Aspoň trošičku. Protože už jdem dost pozdě takhle. Třetí stanoviště, to je ono. Přešli jsme třetí stanoviště. Nebo nepřešli, prošli. Nesplnili jsme další úkol. Myslím si, že nám to jde. Děkuji. Máme další stanoviště za sebou. Koučili jsme se střelbu lukem. Jo, sedíme tady s holkama. Ahoj. Máme za sebou prvních 6. Teďka jdem k 7. Kolik už máme kiláků? 32 kiláků. Takže tamhle teďka půjdeme. Jsme tu. Jdem se podívat na výhled. Aktuálně jsme tady vyšli extrémní Karpál, což nebude teď poznat. Ale jdeme na tenhle ten cool most. Pocity? Aha, taky vás mám rád. Takže, už jdeme z kopce dolů. Míša to trošku, že ne? Je 15:33. Vlogí se. Jsme na 8. stanovišti a čekáme, až se na nás dojde řada. A je hrozná zima a já mrznu. Všechny mrzne. Osmý stanoviště, už je tma. Já se cítím najednou taková živá. Máme motivaci to dojít. Už více k půlku závody za jo, takže a mělo by to být okolo 40 asi, takže jo, takže asi dobrý už. Je jakoby 17:32. Děkuji ti. Holky nás dohnali. Yes. A napustili jsme si pití v řece. Zatím to je fajn, zatím z toho nezvracíme. Jak se máme? To je dobře. Myslím si, že dochod v 11 je nerealistický. Došlo nás jedna skupina, která tvrdí, že už jim jako volali, že je vyřadí, pokud jako si nemáknou, takže kdo ví, jak jsme na tom. Vyřazeno je tak jako velká spousta týmů, protože už to prostě fucking nestíhají. A tak, pecka. Pocity? Jak se máš? Pecka. A teď se vydáváme na stanoviště u vody, takže očekáváme lodičky. Začalo chcát. Takže teďka jsme na 66. kilometru s tím, že nás čeká ještě poslední stanoviště a pak bychom měli jít zpátky na základnu.
a zatím žijem. Jsme tu.